Krásné dámy a moudří pánové, dobrou noc po tom obědě. To, co vidíte na obrázku tady, to já právě teď přesně tohle vytahuju z kapsy. Je to pěstní klín, paleolitický pěstní klín, takhle s ním můžu bouchnout o stůl. Starý možná 1,5 milionu let, možná jenom v uvozovkách 100 tisíc let. Je to z hlediska trvání, z hlediska doby používání vlastně nejúspěšnější artefakt, jehož je lidstvo původcem. Skutečně, když najdete takovýhle pěstní klín, když máte velké štěstí, tak nedokážete říct, jestli je těch 1,5 milionu let starý, nebo jenom teda těch 100 tisíc. Vyráběl se teda v podstatě většinu doby, co vůbec člověk, rod homo, existuje. Čím to je, že je tak úspěšný, je tak dokonalý? To myslím, že sotva. Je krásný, je, ale dokonalý asi není. Myslím, že je to tím, že je tak univerzální, že je vlastně tak jednoduchý. A o tomhle chci teďka tady mluvit. Vlastně o jednoduchosti, v které je síla. To nás rovnou vrhá do jednoho zajímavého paradoxu, který vám teďka na začátek nastíním. Totiž, když se podíváme do historie artefaktů na ose Xové, na té vodorovné, vidíte čas, nevidíte tam jednotky, může to být čas třeba od toho 1,5 milionu let do současnosti, a na té vertikální ose vidíte poločas rozpadu artefaktů nebo jejich trvání. Pozorujeme jednu věc, že čím jsme ve starších dobách, čím jsou ty artefakty jednodušší, tím delší dobu trvají a směrem ke dnešku jsou čím dál efemérnější. Můžeme se dohadovat, jak dlouho ještě bude na tváři naší země fungovat spalovací motor, jako je tady v tomhle autě. Ale myslím, že se nespletu rozhodně, když řeknu, že to určitě bude o několik řádů méně, než teda trval ten pěstní klín. Zajímavé je to, že tahle závislost neplatí jenom pro artefakty, pro předměty člověkem vyrobené, ale platí vlastně pro celé civilizace. Platí tady obecněji. Paleolitická civilizace trvala velmi dlouhou dobu, zatímco my tady třeba ve Vršovicích, jak teď jsme, tak vy sedíte, já stojím na troskách 10, možná 15 keramických, to znamená zemědělských kultur. To už jsme v poměrně mladé době, posledních 7000 let, a to už se nám ten čas zrychluje. Takže čím to je, že se vlastně čas směrem ke dnešku jakoby zrychluje? Mí předřečníci už o tomhle vlastně z jiné strany se k tomu už taky několikrát dostali. Čím to teda je? V tom paleolitu. Ten paleolit, to nebyla žádná legrace, to si nepředstavujte, že tenkrát se žilo snadno. Že? Za dobu toho trvání paleolitu se vystřídalo několik dob ledových a meziledových. A to skutečně není žádná legrace, tenhle ten mamut, třeba jak ho vidíte na tomhle mírně komickém obrázku, tak ten třeba těm lidem, tenhle výživný mamut, tamhle ten výživný jeskyní medvěd, které že jo, ty lovci lovili, tak jim třeba najednou víceméně naraz vyhynuli. Nebo se staly takové věci, a to už jsme poměrně v nedávné době, je to před 11,5 tisíci lety, končila poslední, zatím poslední doba ledová, začínala naše doba meziledová. A stalo se to, a to jsou prosím střízlivé odhady, to je střední odhad, že za 50 let se globálně, v globálním průměru, oteplilo o celých 5, možná 6 stupňů Celsia, což je něco nepředstavitelného, kam se hrabe dnešní takzvané globální oteplování, o kterém se všichni akorát hádají, jestli to je jev, který teda existuje, anebo neexistuje. A přesto vlastně to se způsobem života těch lidí skoro nic neudělalo. Něco jiného je potom v těch mladších dobách. Já vám dám
jeden příklad, ale ještě než s tím přijdu, tak bych chtěl zmínit tuhle velmi důležitou knížku, která poprvé vyšla v roce 1988 pod názvem The Collapse of Complex Societies, napsal ji Joseph Tainter, konečně vyšla tahle důležitá knížka asi před 2 lety i v češtině, tady máte obálku. Co ten Tainter zásadního tvrdí? On vlastně mluví, je to skrze teorii komplexity a teorii sítí se k tomu dostává, mluví o komplexitě, složitosti společenské, ale i na různých teda úrovních jemnějšího škálování to může být, která je vlastně odpovědí na reálné problémy se zdroji energie a jejich distribucí. Pod tou energií rozumí třeba i a především potravu, kterou teda konzumujeme. A odpovědí je teda růst komplexity, jenže má to háček. Čím je vyšší složitost, tím je vyšší ta komplexita, tak tím jsou vyšší vlastně mezní nároky na udržování téhle komplexity. Čili je tam takový trade-off, prostě negativní zpětná vazba. Čím je společnost nebo systém obecně složitější, tím je náročnější ho udržovat. Takže ty společnosti, ty systémy se stávají citlivé pak na nějaké vnější vlivy. Čím jsou složitější, tím slabší vnější vliv tu společnost nebo systém může vlastně nabourat. Ovšem, to nic ještě neříká o tom, jak on reálně zareaguje. Já předvedu, aby ten Tainter podává klasické příklady starého Říma nebo majské civilizace. Aby jsme nešli tak daleko a zůstali tady pěkně doma, tak já povím něco z vlastní teda praxe i z toho, čím se zabývám, a to je vzestup a pád keltské civilizace. Je to teda doba laténská a nositelé té kultury laténské bylo etnikum, které známe z pramenů už třeba od Herodota jako Kelty. Ta keltská civilizace vznikla tady přímo u nás z roztroušeného zemědělského obyvatelstva, které se během 6. a především 5. století vzmáhalo a pod vlivem zřejmě vzoru ze Středomoří začalo zakládat veliká hradiště, která myslím, že bez nadsázky můžeme nazvat vlastně prvními středoevropskými městy vůbec. Byla to skutečně první naše vlastní středoevropská městská civilizace. To přes nějaké peripetie pokračovalo dál, byla tam jistá krize, vleklá krize, která ale nebyla fatální. A potom v prvním, na konci 2. století před naším letopočtem, ta civilizace dostala nový teda náboj a soustředila se teda na zakládání tehdy už po římském vzoru, na zakládání skutečných měst, která nazýváme Oppida. Tady máte na obrázku rekonstrukci. No a ta Oppida, ta, jak víme od Julia Cezara z jeho zápisku o válce galské, tak když na to římské legie zaútočili, tak se zhroutila během opravdu několika málo týdnů. Představte si, jak by to asi vypadalo, kdyby ten Julius Cezar přišel do situace, kdy je tam zemědělská krajina, tady nějaká farma, tamhle maličká vesnice, roztroušené zemědělské obyvatelstvo jako před 500 lety. Asi by to takhle nedopadlo, troufám si říct, že určitě. Potom nemusím teda zdůrazňovat, že podobný osud spotkal i samotnou říši Římskou o několik století později, ale tam právě můžeme vidět, jak to fungovalo v tom střetnutí dál, protože Řím byl furt jako velmi mocný a když zaútočil na svá severní teritoria, vlastně už tehdy germánská, ale furt to byly ty samý obyvatelé, kteří jenom opustili ta Oppida a začali žít zase způsobem života jako před těmi 500 lety, tak když zaútočili na ty Germány, známá bitva v Teutoburském lese, že jo? Byl to boj s nepřítelem, který byl vlastně všude a nikde. Prostě nebylo s kým bojovat. Máme to jako dneska, ta historie se opakuje. Vemte si Američany ve Vietnamu anebo v poslední době v Afghánistánu. Tam skutečně myslím, že to je přesně ta samá situace.
Takže od pěstního klínu jsme se teď dostali tady k bombardéru Steel, s novodobému artefaktu. Možná ta podobnost by se tam nějaká dala i vidět, ale rozdíl je v tom podstatný. Možná symbolem dnešní doby by byl spíš internet než tohle, i když tohle bez internetu taky nefunguje. Ten internet se jenom těžko zobrazuje. Takže teda, jaký je v tom rozdíl? Já si myslím, že v té komplexitě, v době trvání určitě a je otázka, to je ale spíš řečnická otázka, protože to řeší mnozí a nikdo odpověď pochopitelně nepodá, jestli jsme už v situaci té tejntrovské, té mezní, kdy vlastně jakákoliv další investice do složitosti, do komplexnosti náhodou není kontraproduktivní. Takže to, co bych chtěl zdůraznit tady jako takové poselství, závěr, skutečně si myslím, že můžeme být v situaci, kdy méně je možná více a že to není jenom taková fráze, jak se to povídá, ale je to skutečně věc, kterou můžeme, která se nám prostě může hodit. Takže děkuju za pozornost.